Takže čau lidi, dneska budeme hrát my v roce 2020. Takže jinak tohoto je točení v roce 2024, ale prostě my hrajeme chapter 2 mapu. Ty Matěj bude zase rageovat a bude brečet. Bude dělat "Já to nejde do píči". Takže takhle. Fakt to musím vypípovat, vole. Tak jdeme na to. Ještě lutím. Ale si. Sweet source. Shores. Kamo, ten jeho byl, ten emote nejde, kámo, vůbec, jakože. No, vím, ty byl ten emote nejdu, já to nechápu. Asi to udělal Epic Games na schvál, ale kámo, předtím to šlo normálně. Já vím, dřív to šlo. Battle Royale, nebo Battle Laby, kámo, to byly prostě dobrý. Battle Laby. Jež, Battle Laby, to mě chybí. Jak si tam zabíjel ty bossa, kámo, ty píčo. Tak já už jdu, jo. Tak se připrav, jenom mě kámo škrábneš, jo. A já se shockwavenu pryč, jo, aby jsme aby se tady nezabil. A pak dáme normální fight. Jo. Že mám vlastně dobrý loot. Pak prostě uteču a dáme se zase fight v tom. Agents, nebo jak se to jmenuje. Já si pamatuju, že do Agents jsem padal jenom kvůli challenge, jinak jsem tam v životě nepadnul, jinak jsem se bál, že mě všichni zabijou. No. Tak máme challenge, musím zabít toho Wolverina, toho mrtkoše. A jakože mě trefí a musím dělat a otočím se, jo. No. Jo. Tak se nám vyhýlu. Já tam něco slyším. Já ho tam slyším. To je v píči. Já ho vidím. Ty jsi šel úplně na opačnou stranu. Kde seš? Jo, už vím. Jo! Jako jsem teďka umřel, jako je. Jo. Musím brečet. A to dokážeš, Mati, to dokážeš, to zabiješ a to Mati, musíš říct. No. To dáš, budeš chlapák. Musíme dát pak další horu. Musíme padnout další horu. Zasranej Wolverine, pojď na hrudně, kurva. Pojď na hrudní, kurva. No, tak už budeme hrát normálně, jakože fight, jo. No bylo to dobrý, kámo, taková vzpomínka. To, tak jsem to dobře